Vítězem třetí kategorie opatření k ochraně a tvorbě životního prostředí soutěže Společné zařízení roku se stal projekt Biocentrum 2BC2 v katastrálním území Netřebice, přihlášený do soutěže pozemkovým úřadem Nymbur. Lokální biocentrum v katastrálním území Netřebice je příkladem opatření komplexních pozemkových úprav vzniklých ve veřejném zájmu pro ochranu přírody a krajiny. Biocentrum umožňuje rozvoj společenstev blízkých původnímu přirozenému stavu krajiny. Cílem je zvýšení udržení pestrosti rostlinných a živočišných společenstev v intenzivně obdělávané zemědělské krajině v okolí Netřebic. Biocentrum 2BC2 je realizováno na nové parcele o výměře 2,36 hektarů. Biocentrum využívají občané naší obce k vycházkám a k trávení volného času zde v tomto prostoru. Dále bylo vybudováno ještě jedno biocentrum a polní cesta, která spojuje okolní obce, a to všechno bylo vybudováno v rámci pozemkových úprav. Biocentrum je tvořeno nově založenými dřevinnými porosty a volnými lučními porosty na neosázené části upravené plochy biocentra. Skladba dřevin odpovídá svou pestrostí původním přirozeným druhům, které se v této lokalitě vyskytovaly. Je dobře, že existuje fungující finanční nástroj, který umožňuje realizovat opatření pro ekologickou stabilitu v intenzivně zemědělsky využívané polabské krajině. Výsadba biocentra jakožto prvku ekologické stability domácích dřevin umožňuje rostlinám a živočichům nejenom využít to jako úkryt nebo místo pro rozmnožování, ale je to pro ně i potravní základna. Biocentrum 2BC2 bylo založeno na podzim roku 2004. Poběstební péče byla ukončena o 3 roky později. Díky použitým kvalitním výpěstkům na dobře zvolené lokalitě se biocentrum stalo velmi rychle funkčním. Nacházíme se v katastrálním území Netřebice, které svojí polohou jsou v polabské nížině a kde vždycky bylo intenzivní zemědělství. Bývaly zde rybníky, které v 18. století se vysušily a vlivem pěstování cukrové řepy se zde zvýšilo zhornění přes 90%. Proto jsem uvítal v roce 1998, když místní zemědělci a místní hospodáři požádali o pozemkovou úpravu. Věřím tomu, že díky těmto biocentrum se do přírody vrátí i ten bažant, zajíc a koroptev. Biocentrum patří s prakticky bezztrátovým zapěstováním dřevin k nejzdařilejším výsadbám, které pozemkový úřad Nymburk jako investor zrealizoval.